Lidi, bohužel tohle video se mi vůbec nechce točit, protože normálně mi tam jeden komentář napsal, ať prostě už nedělám blbý reakční videa. Já se to nemůžu teď, protože bohužel mě dva kanály to, abych na ně udělal reakční video. Všechno, všechny informace, až po intro. Takže čus lidi, moje jméno je VoštyV a já vás vítám u dalšího videa. Dneska si tady budeme povídat o jednom kanále, který se jmenuje Vici. Asi dneska tady žádný videa od ní nebudu dávat, akorát bych chtěl mu jenom pár věcí říct a co by třeba mohlo něco jako zlepšit. Prvé, by mohlo zlepšit to, že ať nenatáčí jenom pořád hry, prostě nenatáčí jenom hry. Zkus natáčet i něco jiného, ty kopřivy, dobrý, tleskám, dobrý, to bylo dobrý docela. A třeba můžeš udělat challenge pro zkoumavačky, to jsou dvě věci. A já nevím, co všechno. Za druhé, můžeš tam udělat miniatury, jestli víš teda, co to je. Co prostě, jak bych to řekl, to asi takhle, náhledovky. Prostě dávej tam náhledovky. Jak můžeme všichni vědět, co jako co bude to za videa, ale náhledovka tam není. Prostě náhledovka tam není a můžeš se podívat na YouTube, jak právě udělat náhledovky. Třetí, nedělej krátký videa, jako je například mám nové kopačky. To lidi prostě nezajímá. Prostě to nezajímá, že máš nové kopačky. Nezajímá prostě, čemu jim to video bude, že máš nový kopačky. Jako, asi tak. Hlavně tam jako moc nedávej tamto předposlední video, nebo nějak tak. Nevím teď, ale byl tam video, ve kterém si dával, že v roce 2019 půjdeme jako na 1000 subs. To prostě tam nedávej, protože je docela takový kráviny tam youtubeři prostě nedávají. Za třetí. No, vlastně to už bylo. Za čtvrté. Nekopíruj jako videa, jako že třeba, jako možná jsi to nekopíroval, jo? Ale nedávej tam prostě video, jak Jirka získal 1000 subscriberů. Prostě to tam nedávej. Já vím, možná jako chceš prostě, abys měl hodně videí, ale prostě koho to zajímá, že Jirka má 1000 subscriberů už v této době. To víme skoro všichni, jo. Takže jako asi tak, prostě na co to je lidem. Ale když tak lidi, můžete ho, buď můžete mu dát odběr, nebo můžete akorát jenom se podívat na jeho videa. Tohle bylo asi ale takový krátký reakční videjko, prostě nebudu tam dávat blbý video, ale docela se mi jako tam nechce dávat, protože to docela čas hodně stojí a nechci to tam prostě to video dávat. No a ještě mám jeden kanál, na který bych, no vlastně dva ještě, že? No, dva kanály, na který bych chtěl reagovat, jo? Prostě bohužel, ale musím. Jestli se vám tohle video líbilo, zanechte like, komentář a odběr. A lidi, já se s vámi loučím a u dalšího videa. Čus.